číslo 79, 10, dopravce České dráhy do stanice Strakonice s odjezdem 15 hodin 4 minuty. Přijede na kolej číslo 2. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím tě, já stojím, jo? Já se potřebuji akorát tady na něco. Vážně. Jo? Máš dělat přesto, aby byly lidi. Jsem tady. Je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravy. Tak hlavně se alespoň něco si napadne. A 15 je dneska ze vstra. Já nevím. No taky nevím, ale jsem si dělal všichni, že měl. Thank you.
Takže buška vypadá. Prosím, buška vypadá, takže vypadá. Tak jeden tady odsedí asi. I v tuto dobu jsem budu chtít i zítra. No, ať už jede. Takže velká drezína. Asi. Já se ti uhnu, ať je na to. Něco novýho, veď? Asi. I pána veze.
Thank you.
taky může přijít klanči, že jo? A to už to se sebe už nebo jede? Já vůbec nevím, že takhle pokrém. Tenhle další závod nás čeká zase zítra ráno a do školy. Pozor. Myslím potom úplně. Jo. Na tohle mám vždy štěstí. Točíš to pořádně, chlape? No, točí, jo. To je dobře. Nemá rád lidi, jako autista, máme problém s lidmi, viď? A otočím zase mašinu. Kolik je hodin? 15 je zase u mě. To nečekal. Zítra zase jsem to udělal. Nečku. Pojedeme jenom koupíme z dneska a pomáhneme domů, jo? Paráda. A nejsou drobci. A pojedeme pouze k cyklovně, že? Dobře, že vyberou se. Tak mi měli večer co myslet. Paráda. Tam všechno uklidí. Tento týden se budeme jezdit úplně každý den. Tak, ale nebyl určitě, než jim pojedeme domů. A tak jsem. No ale chci na tomto místě být v půl třetí. Jako dneska to stačilo, ne? Co? Chci jet. No jen tak tak. No. A do Prahy pojedeme kdy? Teď se mi na to ptáš. Já jsem na to zapomněl zase. Myslím, že 7. prosince. Paráda. Tak to bych chtěl také. Osobní vlak číslo 7915. Dopravce České dráhy do stanice Baron. Odjede 15 hodin, 12 minut, odjede koleje číslo 3. A pojede nakonec nebo ne? Ale já pojedu určitě. Ale nikdy vám neodpustím ten nákladní vlak, který mi ujel jedný. Zastihuji jsem ho natočil. No, tak tu máš ale tyhle si prdele dalších vlaků každý den. Myslím, že jsem ji to 100krát vynahradil. Kluci taky mají akorát. Vážně. Zase mi na to jede.
To byl naštěstí pouze list. A víš, co to je? To není list. A co je to? Květ? Vážně. A víš z čeho? Nevím. Lípy. To mě nezajímá. Mě to nezajímá, tak jako asi je dobrý to vědět. Ne, já mám strach, že jsem vstoupil do něčeho. Nebudeme to samozřejmě zveřejňovat. Myslíš do toho, do čeho jsem vstoupila na pouti, jo? Neříkat už. Přesně tato věc. Já už jak byl vždycky, jo, že tady smrdí, viď? A měla jsem ho na butě, ty vole. Kolik je hodin? Máš tam na hodiny. 9. Paráda. Takže pak rychle pro zbrzení a pak rychle domů. Okay. Pak rychle zakázky a pak rychle večeře a pak rychle úkoly s váma. A já ho nemám. Já se pak ještě podívám, ale na 90% jsem si jistý, že ho nemám. A opravdu mám někde doma tu... Co? Není chemii, tu učebnici, ty kruz. Myslím, že jo. Ty jsi se nedíval do boxu? Nedíval, to se nedíval. Ale budu jí potřebovat až v pátek, takže... Dostavuj si mi. Dostavuj si mi. Tak tam musí někde být. K čemu tam musí ty cítky? Osobní vlak číslo 7915. Dopravce České dráhy do stanice Beroun. Odjede 15 hodin 12 minut, odjede koleje číslo 3. Můžeme to tam dýmbat. Paráda. Tak až my si úplně zapřejeme, tak teď pojedeme my. Ale my jsme ten komisár. Víte, co myslím. Jedno. No to už je to jedno, nic tam můžu furt věc. Hlavně, že budu mít natočené vlaky. Zastavíme se samozřejmě stát. No, co jsi se tam přicházela se škole? Neviděl. Bílomourka tak.